when you wait, I feel like then you leave when I'm hollow. Some days I get so low, it has to be you, has to be you. Yo, they keep on telling me chill, I'm bringing it back like it's out of fashion. She wanna leave a good impression, topping me up with passion. M-way trip doing like 100, put it in S, no traction. Lehni, pičo, nezvedej se ani. Jo, to jo. Díky za ty ryby, nebo do líglu. I'm too on point on my soul, they won't catch me slipping. She don't wear no DLT, said the quality shit. Servus! Čau ty pedofil. Dobre, kamo, já jsem prostě na ty instantě, kamo, ten Adam má dobré čiky. Sucha krakowska, podwadzie. On tam ještě zajde, víš co? Ty pičo, Arno! Jo, ty čuráku, tak si lepší Zkus, tak to byla chyba. Karol, Tak to bylo... Ne. Debile. Já jsem dead. Tak Arno, klipuj, vole! Kámo, Jeden dead. stavil, debile. Já. Co si Michálek, co Karol, co pak? Že nebudem tě unit, jo? To je zpráva od mufty, jo, ty šašku! Co? Já si spůpnu, že to je bůž, kámo! Já jsem tak, ty nezastavíš, kámo! Co? Jardo, Co je? to je píči. Netrefil! Krok. Co ty? Co? Jardo je na to. Co, extra? Co? Už Lux Maxik, už stačí jenom upravit vlásky, jak to dával na storku. Odneste mě do píči někam. Kámo, já to jebu normálně, ty zase To budeš nebyl, postupně ty mikrofon dneska. Máš ban. To je píču.